Teď umístil tým Srbska. On the third place is team from Serbia. Třetí místo také získal v této kategorii tým Republika od Srbska. The third place goes to Republic of Srbska. Druhé místo získává tým Ukrajiny. Second place goes to team from Ukraine. A světovým šampionem kategorie kumité tým muži se stal tým Azerbajdžánu. The winner is team from Azerbaijan. Video. Dove medaglie? Koliko daj? 4? Ili tamo traži. Ja snimam video. Eto, dosta. Evo vam medalja, Evo je Stiv. Ana, rostra kako skratite, evo čisto. Evo kuro, dajko. Gel da keni zaten. Sve je bilo sad. Radite vi. Jel nemate 4? Ovlad. Moraš dobiti. Ovlad. Nije što? Allen düşmesin, net kımsetler. Ana, koymayın düşsün ama. Existe la categoría comunitaria,